No, takže zkusíme překonat 10, no prostě 10 sekund, ok? No. 8, ok. Jdeme na další. Dobře, teď už to uhádnu. Teď tipuju na 100%. Bum. Co to bylo? Co to bylo? Prosím, teď musím. Teď už musím to dát. Prosím. Ne, teď. Ty vogo, proč mi to dělají? Poslední tento pokus. Teď. Poslední teď. Tak jo, poslední pokus. Když tam to bylo 8, tak ještě chvilku si musíme počkat. Pum! Cože? Co? Jak jsem to dal? Jak?